Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Možná se to tak nezdá, ale zima je už blízko, takže si dneska připomeneme nějakou zimní jízdu a dáme si to tady s Karosou C954E v barvách BDS busu a bude to samozřejmě na mých oblíbených Dolních Kounicích, takže jdeme na to. Tak, samozřejmě rychle dovnitř, musíme si zavřít dveře, protože teda ta zima je fakt jako hodně velká. Máme tady venku, máme minus 6 stupňů Celsia, docela dost nám sněží. Já si teda asi tady takhle slumím na tu první polohu, jenom to topení. Mám teda zapluvají vyhřívanou sedačku, fakt teda je kosa jako prase. Tak, podíváme se, kdy máme odjezd. Já si myslím, že jo, to je myslím tady. Máme odjezd až v 7:29. Tady odsud z náměstí Míru, mám pocit, že to je náměstí Míru, doufám, že to neříkám špatně, podívám se radši. Masarykovo náměstí, sorry, tak Masarykovo náměstí, tak máme odjezd v 7:29, takže máme ještě kupu času. Ale my si tady tu Karosu teda trošku takhle připomeneme, takže jak můžeme vidět, je to teda C954E, to Ečko se liší v tom, že má lepený okna a ta verze bez toho E, což byla jakoby před modernizací, tak měla okna uchycená v gumě. Vzal jsem tenhle autobus, protože je to už taková nostalgie, ještě se možná někde objevují, ale já jsem třeba tady tyhle 900kový Karosy jsem měl strašně rád. Líbil se mi ten zvuk motoru, znělo to prostě tak strašně dobře, tak jako tak mocně, tak hodně silně, že se mě to fakt líbilo a vždycky jsem jezdil vzadu. Takže na tyhle Karosy hodně rád vzpomínám a jsem strašně rád, že jsou fakt dobře vyobrazený právě tady v téhle hře a můžeme si s nima úplně krásně zajezdit. Tak, kasu si nastavíme asi až na nástupní zastávce, protože ono to pak trošku blbne, ty lidi mě chodí přímo k autobusu a není to úplně příjemný. Takže máme tady 7 hodin 14 minut, já si to trošku přetočím čas, mám tady zaplý i prodávání lístků, ale samozřejmě máme hodně krátkou trasu, takže uvidíme, kolik toho vůbec prodáme. No nic, přetočím čas a můžeme se vydat na jízdu. Tak, o 11 minut později máme už 7 hodin 25 minut, to znamená, že máme do odjezdu nějaký 3 a něco minutky, takže já si myslím, že můžeme odbrzdit autobus, já si takhle pustím světla, dám si tady to přední světlo do první polohy, to znamená, že budu mít to světlo rožlí jenom když se otevřou dveře. Vzadu jsem teda taky rožnul a můžeme teda jenom takhle povolit brzdu, ani nemusím přidávat plyn, protože on ten autobus tam krásně dojede sám. Teď teda moc nechápu, proč se všichni najednou rozutekli, když nemám nastavený žádný panely. Ale to nevadí, co se dá dělat. Tak, zabrzdíme a nastavíme si teda linku, nebo teda ty panely. Takže v menu číslo turnusu dáme teda 512.00 a číslo linky, to je jakoby číslo spoje, tak dáme 1. A jak můžete vidět, tak už to máme krásně nastavený. Ještě se podíváme, ono to ano, ono to teda tady blbne, je tady M12 do Trboušan, nevím proč, takže musíte dát takovýto manuální nastavování těch panelů, takže asi tady dáme jenom do 512, Trboušany smyčka a takhle se mi to právě přehodí i na ten přední panel a z linky M12 se stane 512 na těch panelech. Jo, takže nezapomenout, sice tady si to krásně nastavit na té kase, ale pak ještě v tom základním meníčku v tom OMSI, tak si to manuálně přepsat na linku 512 a dát si tam ty Trboušany. Tak, můžeme už otevírat dveře. Uvidíme, kolik lidí vůbec bude chtít lístek. Ale myslím si, že toho budeme prodávat docela dost. Takže za 29 korun máme tady korunka nazpět. Jednou na celý den, prosím. Dneska mám hodně vyřizovat. Na celý den to je na 90. Dobrý den. My se tady ve finále ještě zdržíme, budeme mít zpoždění. Tak, celodenní, to je taky za 90 tady. Ještě taková stará 50 koruna. Nepřestupní za 19, vrátíme korunku. celodenní jízdenku, prosím. Celodenní, jasně. Je to sranda, musím říct, takhle prodávat ty lístky. Zvlášť tady na téhle kase, která už mám pocit vůbec jako není v systému IDS JMK. Celodenní jízdenku a asi v žádném systému. Já si ho pamatuju samozřejmě, ono to ještě není tak dlouho, co ta kasa fungovala normálně v klasickém provozu, ale už teda, už asi podle mě jako není k vidění na normálních linkách. Tak, ještě teda počkáme, až nám na hodinách přeplikne ze 7.28 na 7.29, což je náš čas odjezdu. Se ještě také s dovolením přiblížím ten mikrofon. Tak, paráda. Tak, už máme teda 7.29. Máme tady jinak i manuální převodovku, takže dneska to bude takový zajímavý. A jsem teda hodně zvědavý, jak se vyškrábeme tam nahoru do toho kopce, když teď budeme vyjíždět z těch Trboušan. Já si teda přepnu zastávku. Příští zastávka je Trboušanská. Tak, mám teda zařazenou dvojku, ale ještě nemusím ani šlapat na plyn. Tak, teď jenom pomaličku pouštět ten spojkový pedál. Parádička. Tak, zapnu si stěrače, to bych taky mohl. Dám si to s tím intervalem, ať mě to tady furt nestírá. Tak, a žádný prudký šlapání na plyn. Musí to být plynulá jízda, protože samozřejmě hodně to klouže. Já když teďka přidám, tak už trošku jste mohli vidět ty otáčky, jak takhle poskočily, tak je to tím, že prostě samozřejmě to pak klouže a ty pneumatiky nejsou schopný ten výkon prostě převést na silnic. Proto jsem teda zvědavý, jestli vyjedeme ten kopec, ale ono v zásadě vyjedete všechno v zimě, jenom to chce fakt jako mít hodně citu v noze nebo v nohách, hodně si hrát prostě s tím plynem a ono jde vyjet úplně všechno. Dolní Kounice jsme docela dost dlouho nejeli, co si tak pamatuju. A naposledy si myslím, že jsme jeli tu 154 do Moravských Bránic, respektive z Moravských Bránic. A shodou okolností to asi taky bylo s Karosou C954E, ale ona se tady na tuhle mapku strašně hodí, protože si krásně zajezdíte, zase to není úplně takový pohodlný autobus, kterým byste jeli prostě nějakou dálku, a tady jsou fakt kratoučké trasy, takže to úplně krásně tady jde s tím autobusem vydržet. Tak, já tam nechám trojku, no a na tu trojku to jede úplně bezvadně. Sice pojedeme asi tak 20, stejně tady máme docela prudkou zatáčku a ono prostě není kam spěchat, že jo. Nějaký zpoždění asi maličký mít budeme, ale co se dá dělat. Škoda, že tady ta mapka se už přestala vyvíjet, protože tady ta mapka, tady ta linka 512 pokračuje z Dolních Kounic až do Modřic. Takže to je docela škoda, protože jak víte, tak v Modřicích jsem bydlel docela dlouhou dobu, takže je to velká škoda. A od Peťulínka tady na tu mapku je jeho úprava, ale je bohužel VIP, takže pro veřejnost nedostupná. Dobrý den. Dobrý den. Dobré ráno. Tak, jestli bude chtít někdo lístek, tak si musím takhle ten pohled snížit. Tak, já asi teda už zavřu vzadu, protože ať nám neuniká zbytečně moc tepla. No jo. Tak, všechno v pohodě, nikdo další ten lístek nechtěl. Můžeme si zavřít přední dveře. Já jsem teda jenom zvědavý, jak si mě tady ten autobus vytopil. Jo, tak docela dobrý. Už tady mám jeden stupeň aspoň. Když jsem měl nástup do autobusu, tak jsem tady měl -6. Vlastně stejnou teplotu, jaká je venku. Takže aspoň něco se vytopilo. Tak teda tady je to fakt hnusný. Nebo teda respektive, ono to je pěkný samozřejmě, jo, ale zároveň hnusný počasí, no. Já se takhle na tom krásně projedu, ale je pravda, že být řidič autobusu a jezdit tady v tomhle celý den, tak to musí být dost velký oprus. Ještě když je ještě když je taková mlha, fakt jako hustě sněží jako teď a člověk fakt nic nevidí. To tady třeba na těchto úzkých silničkách se vůbec nevyplácí jezdit jako nějak rychle, jo. Jak můžete vidět, tak já prostě tady jedu 30 a rozhodně jako rychlejc moc jet neplánuju. Já vím, že trošku zdržuju ty za mnou, ale to bohužel ta AI doprava tak samozřejmě neumí nějakým způsobem přizpůsobit svou rychlost vzhledem k kondici. Nebo v jaké kondici je prostě ta vozovka, jo, takže to je takový těžký. Máme tady docela pěknou oblohu, já si myslím, že tady ta obloha je součástí toho DLCčka Enhanced Environment Pack. A to DLCčko teda fakt vřele doporučuju, jak můžete vidět, prostě to je úplně krásný. Máme tady takhle to pole u těch Dolních Kounic, nebo to jsou asi ta vinice, nechci nějak, asi to budou spíš vinice tady v té oblasti. A máme tady úplně krásnou oblohu, máme takhle nad ránem, teď nám vychází pomalu slunce, takže fakt je to tady hodně krásný. Takže to DLCčko na to vylepšení právě toho vzhledu fakt doporučuji. Tak a my už teda pomalu zase vyjíždíme do Trboušan. Fakt jako je to hodně kratoučká linka, ale pamatuju si doby, kdy tady ta mapka vyšla a já jsem tu linku 512 jezdil furt dokola tam a zpátky pořád. Fakt jsem si i hrál na ty přestávky, takže jsem si to fakt jako v reálném čase v 6 ráno jsem si to třeba zapl, tu hru. No jo, to bylo ještě tak, když jsem chodil do školy a neměl jsem moc co dělat o prázdninách třeba, tak jsem si prostě v 6 ráno zapl OMSI a od 6 od rána třeba aspoň do 1 nebo do 2 odpoledne jsem prostě furt tam a zpátky jezdil tady na téhle mapce, no, takže si to fakt pamatuju. Tak, tady trošku opatrně, protože nechceme skončit ve hřbitově, nebo na hřbitově. Tak, tady se takhle vyhnou tomu autu. A já jsem to tady tu mapku samozřejmě hrával ještě když tady nebyla absolutně vůbec žádná linka další, to znamená, že tady nebyla ta 154 do Moravských Bránic. A nebyla tady taková ta šikmá silnice, nebo taková ta zaoblená silnice mezi Trboušanama a právě těma Dolníma Kounicema. Až potom se přidal update na tu mapku a přidalo to právě tady tu zaoblenou takovou silnici, která je teďka o dost víc uší, takže jako občas se tam vyhnout nějakým autům je trošku problém. Tak, já jsem vždycky tady takhle zajížděl takhle ke krajnici. Nevím, jestli je to úplně dobře, jestli bych měl třeba zastavit tam na té silnici, třeba by to stačilo. Asi teoreticky jo, protože vidím, že všichni mě prochází autobusem. Tak, vystoupilo tady asi většina lidí. Aha, tak všichni. Takže na smyčku s náma nikdo nejede, dobře. Tak, teď zase opatrná práce s plynem. Je pravda, že v rámci bezpečnosti bych asi jakoby měl spíš zastavit na té silnici jenom. Protože taky hrozí, že bych se od tam nemusel dostat, jak jsem vlastně vyjel z té krajnice. No, jinak je fakt škoda, že od toho Peťulínka není tam ta úprava tady těch Dolních Kounic dostupná. Já jsem dokonce mám pocit, že to bylo na Discord serveru Peťulínka, kde mimo jiné je ke stažení i mapa Středočesko, tak jsem tam četl v nějakým vláknu, že by teoreticky Peťulínek tu úpravu mohl hned vydat, akorát že se mají nějak připomenout lidi, co tam s ním diskutovali, ale pak jsem už odkaz na stažení nikde nenašel, takže předpokládám, že se prostě to akorát ven nedostalo. No, je to fakt škoda, no, protože co jsem to viděl na videu, tak jako vypadalo to úplně bombasticky. No nic, my jsme teda na konečné, nikdo nevystupuje, takže to ani nebudu otevírat, ať nám neuniká to teplo. Stejně teda budu muset otevřít dveře, protože samozřejmě budu muset ukončit video, takže si takhle vypneme světla. Vypneme si ty, ale to jsem nechtěl, vypneme si stěrače. Ne, to jsem nechtěl. A jo, já asi držím, jo, to je shift 2TV, protože když mačknete CTRL 2TV, tak si takhle umýváte okno, což teda fakt funguje, protože když máte normálně zasviněný sklo, tak si to tím můžete umýt. Perfektní funkce. Tak jo, takže my jsme teda na konečné, já si rychle otevřu teda dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže my jsme na konci dnešního videa, jak můžete vidět, autobus je pěkně zasviněný, ale dá se to samozřejmě od takových podmínek očekávat. Takže vám ještě jednou moc děkuju za sledování tohohle videa a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.